Zítra v podvečer Prahou znovu projde průvod aktivistů, kteří usilují o to, aby byla v centru hlavního města zavedená maximální rychlost 30 km v hodině. Argumentují údajně pozitivními klimatickými dopady. Zablokování dopravy ale schytávají ostrou kritiku veřejnosti a politiků. Podle nich se navíc na zítřejší akci připravují i policisté. Protest, při kterém se záměrně blokuje doprava, vede jen k jitření vášní a ne k diskuzi. Na tom se shoduje pražská koalice i opozice. Zakázat taková shromáždění by ale mohlo být protiústavní. Kdyby protestujete proti něčemu, a proti dopravě, tak je jakoby logické, že pak v té dopravě jdete a blokujete ji a tudíž oni mají svázané ty úředníci ruce. Ale ten test proporcionality by takhle fungoval v momentě, kdyby takových akcí bylo 3-5, nikoli v 18. Kromě počtu akcí je podle politiků problémem i blokace všech pruhů najednou. I proto bude zítřejší pochod údajně sledovat policie. Se státní policie chystá nasadit poněkud tvrdší linii, protože ti demonstranti tedy nedodrželi ty ohlášené parametry té demonstrace, zcela konkrétně nešli v tom jednom pruhu, ale ve všech pruzích. Zítřejší pochod má vyrazit v 18 hodin ze Štvanice. Během hodiny a čtvrt by měl projít přes magistrálu a skončit na Václavském náměstí. Přes sociální sítě se zatím přihlásilo na 8 desítek lidí. Šimon Pilek, CNN Prima News. Věděli jste, že